Čím jsme to chtěli otevřít? Jak jsme to otevřít tím, že já zítra jdu do Plzně. Jo. Zítra jdu do Plzně, zítra začíná dýho tour, jak má být. Part 1. Part 2 se blíží na podzem. To tady nebudu zatím líkovat. Doufám teda, že líknul jsem to možná už před chvilkou. Teď to líknul, ale pojď. Nevadí. A... jo. Kreativci, vždycky jsme první s novýma informacema. Jo, no, nechtěně. Snad, prosím, nežalujte nás za to. Ale jo, zítra jsme v Plzni, jsme v Music Bar Café Club Anděl, něco takového. Něco, je tam Café Club nebo Bar Club, něco takového Anděl. A lístky jsou skoro vyprodaný, takže teď už vlastně, když podcast vyšel, tak už ten koncert proběhl, takže chtěl jsem vám říct, ať si koupíte lístky do Plzni, ale můžete si koupit lístky do dalších zastávek. A můžete se tam potkat samozřejmě i se mnou, jak jinak. Vyrážíme vlastně po 5 letech na tour, kámo. Mně došlo, že první tour, co jsme zde měli, ta první dýho tour byla 2017. To byla ta, na který jsme se potkali. To byla ta, no, to byla to. To byla jeho úplně první tour a teďka druhou tour. To byla ta, na který jsme se potkali, no. A... letím, že se známe 5 let. Jo, známe se 5 let, no. Back, jakoby... je super bait, back on the road. Ne, počkej. Ty jsi nebyl na tom prvním setkání s Lukášem. Byl. On tam fotil. Nebyl. On tam fotil, přijde tam, Vašek tam byl taky, kámo. Měl ty dready, kámo. Přece. Byl. Byl tam. Dredy, a to je 17? Jo. Je to 17. Byl tam, protože... jsi fotil na stage. Protože je fotka mě, Darvyho a toho a třetího toho Filipa, toho vysokýho. Yeah. Na střích, a to jsem, takže to musel fotit i tu fotku. Mm-hmm. Jo. A já si pamatuju, byl tam. Takže... no, 5 let, kámo. Jsem strašně zvědavý vydat se zpátky na tour. Teď je to samozřejmě trošku náročný, než když v roce 2017 jsem byl student bejšky, která ho moc nezajímala a nějak jako jsem měl toho času strašně moc volného. Oproti teď, jo, po 5 letech vůbec bych neřekl, jak rychle to uteklo a je celkově ten posun jako ve všem, ať už jako se posunul já za těch 5 let. A i Dýho vlastně hudba a Dýho shows a i Dýho čísla vlastně konec konců, jak se to celý posunulo, takže člověk to nikdy nečeká, tady ty posuny. A netroufnul bych si to vůbec odhadnout hlavně. Těch 5 let zpátky, že to třeba jednou bude tak, aby ještě postal Lucerna, která proběhla, že jo, to bylo insane. Máme tady vlastně ten roll-up, který tam zítra povezu. To cena byla pěkná, no. To mě bavilo. A to my jdeme tam jako, nebo tak a D tam jde s misí do Plzně, protože první zastávka tour před 5 rokama, to bylo, já nevím, jak se to jmenovalo, Uroboros tour se to jmenovalo, tak první vlastně zastávka byla taky Plzeň. A to nedopadlo úplně podle Dýho představ, že mu přišlo, že ta show mohla být lepší, párkrát zapomněl text, takže teď to je nadrcený a chce to rozbít. A kámo, těch tracků je tam dost, 15 tracků, fakt je ta show dlouhá a docela náročná, fakt si tam dal zase takovou tu klasickou emoční spirálu, že prostě je hype, že to rozbije, party tracky, pak zase dovážený noty a pak zase nahoru to jde, jakože prožijete spoustu emocí na D-Tain show. To vlastně nikdy nebyla D-Tain show, to byl vlastně můj interní název, který jsem tomu pojmenoval, aby jsme to mohli říkat DTS a bohužel se to neuchytilo, ale v mém srdci tento název žije dál. No a to bych si taky rád nějakou zastávku s námi, vždycky se v dodávce najde nějaký místo a dáme si ten, můžeme se pak vyfotit a dát ještě hashtag tour life. Backstage se fotit, jak to je, jak groupies. Uvidíme ještě. Jestli mě moje social anxiety přepadne, tak pojedu. Možná do Liberce, protože v Liberci mám feláky, který pravděpodobně na koncert půjdou, takže... no jasně, LBC. Liberec City. Uvidíme. A ještě Jablunkov uvažu. Jo. Ten... protože v Jablunkov to je taky... v Rock Cafečku. Uh-huh. No. Jo, to máte v kousek od Rodný Hroudy, ne? Kousek... no, tam... kousek od Třince a jakoby tam mezi Třincem a Jablunkovem, hlavně přímo v tom Rock Cafečku, tak tam pořádal eventy, jako by jeden náš filak taky. No vidíš, tak to bys mohl dát. A jako už si myslím, že tam není a ani si myslím, že tam nepřijdou ty jakoby filáci, ale jakoby víš co. A my jsme tam hlavně kousek vlastně od toho Jablunkova, tak je Dolní Lomná a celý ten Jablunkov, tak bychom tam pravidelně každý rok s rodinou a s přáteli jezdili vždycky na dovolené, že jo, takže... teď vám můžu doporučit tam hnedka asi 200 metrů od toho Rock Cafečka, kdybyste chtěli,
tak tam do noci tam je vyhřívka brutální a sauna, takže vole, nějaká afterparty se šampáňama, vole. Nice, ale to, no, uvidíme, většinou. Jako zrovna tam se pojede na otočku, jo. Kámo, tam? To, teď si nejsem jistý. Že to je fakt v prdeli, kámo. Já mám takový pocit. To když se jako v 10 večer po show vyjede, tak jste tak ve 4 ráno v Praze. No. Ještě k tomu s dodávkou. Ale nejsem si jistý, já mám takový pocit, jestli to navazuje na nějakou další show druhý den, že se jako někdo bude přespávat a pak se přijíždí druhý den do dalšího města. Vychází to tam takhle na některý, na třeba Liberec a Třebíč jsou hnedka za sebou a České Budějovice a Pardubice taky, takže jakože to máš hnedka show, což bude taky zajímavý. Ale uvidíme, jakože teďka zítra to je fakt pas, protože toho mám teďka dost, ale asi aspoň jednu zastávku bych dát mohl už jenom z principu. Jako na podzim počítám, že to bych určitě dal, protože hlavně počítám, že jakoby, že to zase uděláme big tool. Třeba. Jestli to budou zase ty big jakoby věci, takže tam zase bude potřeba jako asi nějaká to, co jsme dělali v Lucerně, jako nějaký projekce a tak, takže tam když tak případně jsem jakoby ready zase nějak to. Ale teďka jak jsem ani nebyl vlastně v tom chystacím procesu, protože když se vlastně teďka celá ta tour jako chystala, tak já jsem byl úplně jako mimo, protože jsem prostě se přemístěval vlastně z DNI do toho Megu, tady jsem dostal konečně první merch. Výborně. Jsem dostal konečně to, takže jsem oficiální megáček. Samozřejmě jsem hned přišel reprezentovat. Takže já dneska reprezentuju Bojacka Horsemana. To ty budeš reprezentovat dnešní téma důležitý, co budeme ještě probírat. Tak já jsem maskot. A já už dlouho leta sponzoruju furt to samý. No, takže jakoby já to tady ještě jenom naposledy nenásilně plagnu. A chystáme se vlastně 7.5. do Plzně. A pak následuje Most, Kolín, Liberec, Třebíč, Český Budějovice, Pardubice a Jablunkov. Jablunkov je poslední, je to takový epický finále. Takže kdokoliv z těch měst, já to zjistím furt na Instagramu, tak kdyby náhodou někdo z našich posluchačů došel na show, tak už se neváhejte za mnou stavit. Určitě můžeme pokecat a bude to fajn. Kreativně pokecat. Kreativní pokece, kde já vždycky zaručuji zábavu a spoustu kreativní energie. Pak ti musím ukázat jeden brief, který jsem se vyřádil. A oba dva nás budete moct určitě potkat na ty druhé části. Yes. Tam už si myslím, že fakt můžu zaručit, že budeme součástí oba dva, takže pokud byste chtěli plný kombo kreativku potkat naživo, tak to bude možnost až na podzim. A nebo na jedné zastavce, na který se tajně objevím. Jo no. Kdo ví, bude to Jablunkov, budou to Pardubice, bude to Liberec. A bylo 21. dubna v O2 Arena. Jo, to máme taky slíbené. Jo, to určitě bude. 100%, no, takže to teďka ty budeš mít vlastně zajímavou jakoby víkendovou výplň, nám tím vlastně padá veškerý natáčení soboty. Ano. Tvoje klasické soboty, ano, který jsi tady soboty. Xkrát obhajoval, že prostě ti to jinak rozhodí tvůj životní systém a prostě jakoby teďka si nám to bloknul ty? Párkrát se to už rozhodilo, já už jdu with the flow, I'm go with the flow, prostě už jsem byl rozhodcený několikrát, takže už je to jedno, už točíme kdykoliv, takže já už jsem se s tím dávno smířil, jakože první pár epizod jsem byl jak autista rozhozený z toho, ale bylo to nakonec úplně v pohodě. Okay. Každopádně. Here we are. 12. epizoda Kreatýpku, já vás tady všichni vítám, posluchače na Spotify, je vás průměrně krásných 300, dneska jsme na to koukali a na YouTube vás je 200 odběratelů, takže my si toho supportu vážíme. Máme samozřejmě ještě našich 5 hráčků, takže pokud se chceš stát hráčkem a získat exkluzivní přístup ne k drogám, ale k našemu kontentu, který je podobně návykový, tak stačí, když se podíváš nahoru na Hero Hero a přidáš se tam k nám. To jsem to krásně odborně prodal. To promoval úplně, no. To je topu. Jo, no, jak říkám, to je ta dávka kreativity. A ničeho jiného. No, takže Matěj, já jsem slyšel, někde mi někdo říkal. Pošeptal do ouška a pravděpodobně to byl náš dox, ve kterém máme vždycky přípravu na každý díl. Že si chtěl mluvit o herním scénáři. Mám tady Until Dawn. Jo, no, The Until Dawn, nebo ne o Until Dawn přímo, chtěl jsem mluvit o
nový hře do Quarry, ale je to od vývojářů Until Dawn. Jo, nová hra od tvůrců, pardon. Je to od tvůrců Until Dawn s tím, že vlastně oni dělali Until Dawn, potom dělali takový ty Dark Pictures, to nevím, jestli schytil takovou tu pětidělnou sérii. Dark Pictures of Anthology, yes. Tak vlastně dělali tohle a teďka, jakoby, ale celou dobu, jakoby, já nevím, jak oni to mají, možná tam mají jakoby víc jako studií a tak, ale celou dobu potom vlastně dělali i na tady té hře The Quarry, která by měla vyjít. A já jsem se dočetl o té hře, ona by měla by the way vycházet za měsíc, myslím. Já ti to fakt někdy, někdy v červnu by měla vycházet. Každopádně, Lukášu, a to jsem vlastně taky, když úplně poprvé se toho oznámil asi před měsícem, tak jsem ti ten trailer hned posílal a říkal jsem, že si to musíme zahrát potom společně na jo, streamu. Jo, to je pořád dobře. S tím, že oni teda claimujou, že tam mají 100, je to v tom nadpisu, myslím. Jo, oni claimujou, že ten jejich claim je vlastně z toho, že filmový scénáře mají většinou kolem 100 stránek a že jejich titul má kolem 1000 stránek. Jo, ale hlavně kolik to má konců, tam je taky napsaný, myslím, že přímo v tom titlu to je. Ridiculous number of endings. Ne, tak někde tam je číslo, nějakých 160, 150, někde tam je klíčko něco. Mně dneska moc nefunguje počítač. No, myslím si, že tam 186 bylo konců. No, 186 konců, což je ridiculous. Už by to nemělo to, být... To psali v tom článku, no, no, nemělo by to být tak, jak v Until Dawnu, jenom vyloženě o tom, kolik postav ti jako přežije, ale prej by se to mělo i odrážet jakože na jejich jako story do budoucna, což je crazy. A celkově jsem jakoby to chtěl vlastně porovnat, kde oni v tom článku je napsaný, že vlastně porovnávali film, který má typicky 100. 2 až 3 hodinový film, tak má třeba 100 stránek jakoby skriptu, scénáře, tak ta jejich hra má prostě 1000 stránek ten scénáře nesmysl. A skriptu. A tam bylo interview s nějakým přímo hercem, který říkal, že to bylo úplně crazy se tolik stránek jakoby naučit a že vlastně od Until Dawn, který vyšlo myslím v roce 2012, nechci kecat, s PS4. Nevím. Nebo tak ne, nějak. Netuším, každopádně vem si, že ta hra má víc konců, než má filmový scénář stran. To je halus. To je crazy, no. Jako zas uvidíme, ono to je takový hodně potom už, že jako... Víš co, jestli ti přežije tahle postava nebo tahle postava, mně přijde, že to není jako tolik rozdílný konec, že jakoby víceméně ten příběh furt skončí jakoby stejně, jenom přežijou určitý postavy a ty určitý postavy dožívají ty svoje příběhy, které ale ty vidíš už jenom v nějaký formě jako psanýho textu, takže ono to je takové tak jako 186 konců, já si myslím, že reálně jich bude třeba jako, já nevím, 8, 10, 16 různých jakoby konců, který reálně ovlivní tu story jako takovou, jakože kam se požené a pak to zase bude rozdělený na to, kolik postav ti přežije. Ale jakoby přesně v těch v té více dílný hororový sérii, on to je tak na půl horor, jak se říkal, jak se to jmenuje? Já jsem to hrál. Dark Pictures of Anthology. Tak to jsem právě hrál a záleželo vlastně na tom konci, jasně, jednak která z postav přežije a která ne. A celkem jednoduše se dají zabít, tam to už jsem taky přišel, ale měl jsem relativně dobrý konec. Měl jsem lepší konec než můj brácha, takže fuck off, Tondo. A vlastně záleží pak i na tom, jaký vybuduješ relationship těm postavám mezi sebou. Takže jakoby, když nějaký dvě postavy se nemají rádi a spřežou spolu, tak to končí jinak. A když pak mají třeba dobrý vztah, tak no a přesně, to je ten jakoby jejich claimnutý butterfly effect, který vlastně už claimovali u Until Dawn. Takže jako ono to jsou různý konce, ale de facto není to jako až zase tak horký, jo. Ale myslím si, že reálně oproti tomu Until Dawnu je možný, že tam bude víc těch konců, jakože prostě v Until Dawnu prostě vyšlo slunce, Until Dawn, že jo, předzap, jakoby do východu, tak jako prostě vyšlo slunce, skončil ten večer a koukl se na to, kolik ti přežilo postav a jaký vztahy mezi sebou mají. A on to skončilo. Tady si myslím a doufám v to, že by to mohlo být a hlavně fakt to vypadá ty vole dobře, vypadá to, že konečně jakoby buď ty lidi, co tam jsou, tak se už jako vyskylovali, anebo si prostě najali lidi jakože kamerově to vypadalo, že světelně to vypadalo, že ty trailery, co vyšly, pak vyšlo půlhodinový gameplay, který je takový jakoby creepy, jo, ale není jakoby moc jako hororový, jako strašidelný. Je to půl hodiny a teďka posledních prostě třeba a ty poslední 3 minuty
tak jakoby ty tam nějak jako bloudíš po lese, občas se tam jakoby něco chomejtne, jsou takový ty klasický jakoby jumpscary, který oni jako dělali jako v Until Dawnu. A pak prostě se necháš, jakoby, tobě jakoby crashne auto, přijede tam nějaký policajt, takový, ale taky hodně creepy týpek, odveze ty dvě hlavní postavy k nějaký jakoby chalupě, že se tam jakoby můžou nechat ubytovat, jenomže ona to není jakoby chalupa, který by se mohli ubytovat, ale nějaká prostě random. Jako haunted, a oni, protože jsou kámo zbytečně jakoby klasicky jako v každém hororu zvědaví, tak jim se podaří otevřít jakoby dveře od sklepení. Yeah. Víš, a fakt jako celou dobu prostě koukáš na to, že jakoby fakt říkáš si prostě tu půl hodinu, že proč kámo, to není vůbec jako strašidelný, a pak těch posledních prostě třech minutách oni lezou do toho sklepa a ty říkáš, kámo, tak to nebylo celou dobu strašidelný, tak to nebude ani teď, kámo. A teďka tam je prostě záběr, kdy oni vlezou do toho sklepa, vepředu je to jakoby týpek s borkou, vepředu je ta borka, vzadu je ten týpek, oba dva se tak nějak koukají. A z ničeho nic týpka sebere nějaký monstrum, ale úplně out of nowhere, jakoby, že prostě. A úplně tak já týpek... jsem si to rozmyslel, já to s tebou na streamu hrát nechci. Nemusíš, kámo, vůbec. A právě v sekundě, jsem si to a v sekundě Borka se otočí a týpek, kámo, týpek úplně od krve celý. Jakože instantně, v sekundě, říkám out of nowhere, jo, jo. A ona ho začne vytahovat nahoru po těch schodech, jakoby z toho sklepa, že ho vytáhne nahoru a nahoře čeká ten policajt a stříkne stříkačku tý... ty borce jakoby do krku, že jakoby nějak uspí a toho frajera pustí dolů a ho tam začne žrát to monstrum, že a to pak zastřelí toho frajera, aby jako netrpěl asi nebo já nevím. A tím to skončí. A ten frajer, ten policajt jenom řekne, říkal jsem vám, vole, nebo vypadá snad tohle něco jako hotel nebo něco takového, tam jakoby řekne a skončí to, kámo, já jsem úplně seděl a říkám, ty pičo, to, víš, jakože úplně fakt out of nowhere, jakože fakt už jsem po půl hodině říkal, kámo, to prostě už to je fakt nuda, víš, jakože už fakt takový to, jako že... Jakoby měl to i trošku ten build-up k tomu, že se tam něco stane, takže jsi to nečekal, neměl to takový build-up, jenom si nemělo, čekal nějakou creepy atmosféru. Nemělo, právě, že to přišlo out of nowhere, no, že jakoby, když, třeba dávám příklad, oni jsou... oni jsou takový, je prostě pár druhů jumpscare, takový ten klasický debilní jumpscare, který fakt přijde jakoby out of nowhere, potom je takovej ten... To byl můj energický... úplně kámo. energický jumpscare. Pak je nafejkovaný jumpscare a to je, že ty přijdeš, je build-up, v Resident Evil 8 je přímo takový moment, kdy je to třeba v první půl hodině hry. Jo, a třeba se jenom něco mhne a jo. Ty jdeš k takový skříni, prostě, ze kterých slyšíš, že žerou nějaký zvuky, úplně build-up, hudby, všechno, otevřeš to a vyleze z toho krysa. Jo, to je to. A jakože nic... Kámo, a teďka já sedím a říkám, otočíš se a je tam ten real jumpscare. Otočíš se, popojdeš kousek a nad tebou takový ti, protože v osmičce jsou vlkodlaci, hlavní jakoby protagonisti ze začátku, pak tam je ta Lady Dimitrescu, nebo jak se to čte, otočíš se o ty skříně, jdeš a nad tebou na podlaze začnou úplně jakoby sedít nějaký zvuky a přijde ten reálný jumpscare, jakoby prostě. Víš co, takže to mi přijde horory. Takovejhle, ale tady prostě v tom Quarry to bylo takový, že tam se jakoby furt build upovali a byly to takový ty jumpscare, jakože se nic reálně nestalo. Víš, a bylo tam třeba jich takových 5-6 a ty si říkáš, tak lezu do toho sklepa, řekneš, zase tam bude nějaká pičona, ale přišel ten reálnej prostě, ale ani to nebyl jakože jumpscare, to bylo prostě fakt jdou tím sklepem, ale no, bum. Frajera něco najednou sebere a Borka už hned se otáčí, běží k němu a on od krve a to monstrum někde. Víš, úplně jako, že... No to úplně vyříkne. Jo, kámo, úplně jsem to koukal a říkám, ty pičo, cože, kámo. A úplně jsem to, a prostě pak, a hned to skončilo, víš co, a říkám, nechci víc. Chci víc? Strašně dobře fundovalo na mě to, že jakoby... Ten konec byl silný. Jo, přesně, no. Že to bylo silný a že ještě vlastně, když už si čekal, že ona ho fakt vytáhne nahoru, tak jsem mluvil ten šerif, víš co, a ty úplně, cože, kámo. A jakoby, no, přesně tak, já. Prostě mrdá. Takže jako na to se těším, to bude fakt dobrý, podle mě. To si podle mě užijem. No, nevím, no, jestli si to na streamu užijeme. Ne, kámo, musíme, jakoby, musíme to dát. Já jsem byl trošku zklamaný z té hororovky, co jsme hráli na streamu, že jako, jsem byl opilej, ale jako stejně. Jenom jsem prostě běhal po lese, nebyl tam nic. Ale hlavně to je VR-ko, víš, to nebude podle mě, prostě když bude, zatímco když budeš mít kvalitní takové jakoby filmovo, víš, jakože filmovější zážitek, který je jakoby okořeněný dobrou hudbou, je to dobře fakt, říkám, jenom ty trailery vypadají, že jsou extrémně dobře, prostě je to jakoby nasvícený filmově, víš, jakože jsem chvilkama, kdybych jakoby nevěděl, že i ten motion capture taky má nějaký úplně lepší oproti tomu Until Dawnu, že prostě je to už fakt jasně, jako, víš, jakože a i ty kamerový úhly, jak to je prostě všechno natočený, vypadá to prostě jak film a přitom je to interaktivní, takže to mě jakoby na tom hodně baví a
A myslím si, že to bude fakt dobrý, no, že to jakoby, očekávám od toho hodně teďka, jakože nechci mít vysoké očekávání, abych se nespálil, ale kámo, zase na druhou stranu ani ty Dark Pictures tak nebyly špatný. No, jakože já jsem si přiznat, že jsem ani jedno nehrál. Já jsem hrál jedno. No, jsou tři ty díly teď venku. No, hrál jsem to s kamarádkou a bylo dobrý, že prostě ty si vybereš ty postavy, vůbec o nich nevíš, vybereš si prostě podle jenom vzhledu, pojmenuješ si jako prvního hráče, druhého hráče a pěkneš si dvě postavy a ta hra ti přímo jako říká, teď hraje Lukáš, teď hraje tohle, teď jo, hraje Matěj, jo. Prostě jako musíš si učit ten joystick a vlastně i ty rozhodnutí, který jakoby udělá ten jeden, ovlivní toho druhého, že jo, teď vy spolu nějak interagujete, že jo, jakože fakt je to dobrý, fakt to bylo super. A bylo to ke konci pak už jako hodně těžký, tam vlastně ten setup je, že parta mladých lidí prostě jedou na dovolenou, prostě půjčí si loď a jedou někam prostě na moře. A už klasicky to tam máš, jakože týpek jde s bráchou, má tam svoji holku, ta se líbí zase tomuhle, pak je tam jiná holka, nějaká ještě instruktorka, která jako vyručí za tu loď. A připadnou je piráti a společně vlastně ty piráti přepadnou a oni je vezmou na nějakou opuštěnou loď, prostě kde se to pak celý odehrává. To je to Made of Scare se to jmenuje, ne? Myslím. Man of Medan. No a pak jako za začátku je tam nějaká backstory z té druhé světové války, jak tam ta loď zůstala a je tam nějaký prostě plyn, který mění lidi na zombíky prostě. A dělá jim halušky hlavně, to je ono. Hlavně halušky, to nemění na zombíky, dělá jim halucinace. Takže ty pak jako čím se dostáváš do toho podpalubí, tak už ty tvé postavy začínají chytat jako halucinace, do toho tam fajtě s těma pirátama. Takže jako pak tam máš, že třeba jeden pirát má halucinace a ty tam máš důležitý dialog, kde musíš přesvědčit, aby vás nezastřelil. A když jako správně odpovíš, tak on buď jako zahodí zbraně, nebo zastřelí sebe, víš co. Takže jako fakt super. Je ten koncept těch halucinací a toho boje s těma pirátama je to jako zajímavé. To musím s někým dát, no. Akorát prostě na kompu je ten problém, že chceš hrát online, tak to musí být koupený oba dva. Jo, no. Že víš, že na PSku, jak si říkáš, že switchujete ovládač, to je super, ale ono se teda hrát na kompu, kde tu hru většinou ovládáte oba dva jako bez zároveň, že každý tu svoji postavičku, ale oba dva lidi to musí mít koupený. Jasně. A to nemám asi momentálně s kým jako dát, no. Takže to možná dám solo, ještě uvidím. Ale chtěl bych si to ještě předtím kvůli zahrát, no, když tak. Uvidíme, ale tak těším se na to, no, bude to mrda v tom červnu, až to vyjde a těším se na to, že... A bude stream? Nevím, jestli bude stream, ještě uvidíme, jak se budu cítit. Já ono to nejako naštěstí to jméno Meda nebylo tak hororový, takže jsem to zvládnul jako dospělý kluk. To zvládneš taky, teď tam budem oba dva. Není tak strašidelný potom, když tam jsou dva lidi, kámo. To si myslíš, ale já fakt nemám rád horory, jakože... A ty jumpscary, kámo. Mám tady story ještě vlastně z dneška, která se stala před chvilkou. Oh shit. Byl jsem tady, čekal jsem, že kluci přijedou najednou. Ale to je prostě, jenom je to prostě debilní příklad toho, ale ta story o sobě není ani tak vtipná, jenom mi to teď krásně jako navazuje. Že tak si tady tak jako chilluju, telefon Václav Filip, tak zvednu telefon, říkám Václav Filip, ozve se Lukáš Roštík, protože my s Václavem, když mezi sebou voláme, tak vždycky po zvednutí řekneme jméno toho druhého, aby bylo jasné, že komunikujeme mezi sebou, takže Václav Filip, Lukáš Roštík, takže Václav Filip. To když ti já zavolám a řeknu Lukáš Roštík a ty řekneš Václav Filip. To já bych to nejspíš řeknul, protože už jsem nadrilovaný, že když slyším v telefonu Lukáš Roštík, tak já řeknu Václav Filip. Let's go. Pak zavolá nějaký klient a úplně jenom, no, Lukáš Roštík a já. Tu pičo. No, takže to je takový zajímavý návyk, který máme s Václavem při telefonování. Každopádně, let's get back to the story. A Václav mi teda volal, proběhla naše klasická rutina a já jsem jel dolů pro kluky je vyzvednout, aby jsme to tady mohli setupnout a natočit tento díl. Já jsem byl z výtahu a mám prostě v baráku dva vchody. Jeden je zadní, který jakoby vidím rovnou, když vylezu z výtahu a druhý je vpravo a tam je tam takový ještě výklenek, kam se dá schovat. A každopádně já jsem zvykl, že kluci jezdí ze zádu, že vždycky jako já, že podevře se výtah, já je rovnou vidím, rovnou jim jdu odevřít. Teď jsem podevřel výtah, já vidím, že tam nikdo není, tak jsem udělal jako dva kroky
kouknul jsem se prostě blíž jako k tomu, na ty dveře, jestli tam fakt jako nejsou, a otočím se a tam tady ty dva dementi stojí s těma všema taškama, prostě a úplně jenom ani jakoby žádný jumpscare neudělal, ale já v ten moment jsem úplně udělal takový to klasický, když se řekneš, jak se chytíš za srdce. Jo, Lukáš, Oscarovej moment. Jo, Oscarovej moment. Lukáš úplně stál a úplně... Jo, a opřel jsem se ještě. Jo, opřel jsem se opřel. A opřel jsem se opřel, říkám, to mi nemůžete dělat. Já tohle nejsem připravený ještě takhle po těžkým týdnu. Takže stačí jenom takovýhle maličký moment a já už prostě se bortím a jsem zvědavý právě u té hororovky. Ty mi budeš muset zavolat záchranku, protože já to nezvládnu. Kámo, kdybyste na mě vybafli, kdybyste na mě vyskočili, tak I'm done, dneska netočíme podcast. To jo. Bylo v plánu, nevyšlo. No, jak jste se dostali dovnitř vlastně? Tam otevřeli nějaký, jo. Lidi tam šli. Otevřeli na ty Lukáš. Co? No. Takže no, my jsme to plánovali, že půjdeš fakt až dolů a že během toho, co budeš dole a budeš otvírat ty dveře a že se koukneš, že nejsme u toho druhého vchodu, tak jsme chtěli vylízt do výtahu a vyjet nahoru. Jo, jasně, a pak mi zavolal, jako co je, my už jsme tady, jo, víš co, a ty bys dostal úplně haldy, že, jak jste se tam dostali, jakože já jsem si, víš co, jakože bys dostal úplnou haldu, kámo, total. Ale vlastně to vyšlo dobře ve výsledku, takže tvoje reakce byla fakt priceless. Ale já tě úplně chápu, já taky dostal tady ty mini infarkty, kámo, jo, úplně ale mini. Jakoby zároveň, víceméně, jakoby mě třeba fakt moc nebaví hororový filmy, ale u her, kde to má fakt dobrou atmosféru a hraješ to a prostě tak jakože dokopat se do toho, si tu hororovou hru zahrát, je jakoby pro mě trošku problém, ale jakmile už v té hře jsem a hraju jí a přežiju jakoby pár těch jumpscarových momentů, kdy při prvním, druhém mám to jakoby urgent, vole, to vypnout, jakože kámo, to nebudu, a pak když už to přežiju a zvyknu si na to, tak celou hru, kámo, je ve mně takový adrenalin a strašně dobrý pocit, a který je potom, co tu hru dohraju, tak ho mám v sobě a úplně na to jakoby, víš, jakože... Prostě jak máš, no prostě je to taková ta věc, do který se ti moc nechce, ale víš, že tě potom bude prostě jakoby, že potom budeš mít takový ten pocit, že jsi naživu. No já jsem to měl u Walking Dead som VR-ku, to Saints and Sinners, tak jsem si to koupil. No a kamo, ta první hnedka mise na hřbitově tam. Jo, to je brutál, no. Ještě s tou baterkou, jak si musíš furt jako o to, jo. A já úplně, třeba $40 a tak to vypnu tady. Pak tam je ten týpek pověšenej, že jo. Jo, to ještě v pohodě, ale i jako jenom to intro, jak prostě se pluješ. To lodí, kámo. To lodí, yes. A vidíš okolo, co se děje, kámo. Kámo, tam taky je brus, trošku se nezahry, ale zpomotu jsme, vždycky, když rodiče nebyli doma, na baráku, tenkrát, tak samozřejmě buď se dělali věci, buď se chlastalo, anebo se dívalo, buď jsme měli velkou televizi, Blu-ray, tak se dívalo na filmy. A my jsme s kámošema, a to tenkrát myslím si, že vyšlo v Zajetí démonu jednička. Do mě se nekoukej, já tady to nevím, kdy tady to rode vyšlo. No to je jedno, a teďka, my jsme měli takovej funny dům, kde třeba tak dvakrát do týdne vypadly pojistky. Nice. A my jsme šli ve čtyřech, a teďka jsme se jako seděli na gauči a těsti frajeři, vole, horor, kamo, vůbec. A teďka jsme, a normálně, jak tam byla taková ta hudba, jak to úplně už nabíhá, víš, že tam něco lekne, tak vypli pojistky. A ty musíš přes skurvenou zahradu. A už jste nebyli chlapi. Ne, už jsme se úplně drželi u sebe, kámo. Už jsme se, kámo, hnedka úplně posraní a teďka jenom, dobré pro ty pojistky. Prý, vole, běž tam ty, já to nejdu, kurva, víš co. A to ještě musíš právě jako přes zahradu, je tam taková hnusná stará lampa, rozbitý barák, ty tam musíš zajít takovou hnusnou uličkou a tam jsou ty pojistky, otevřít to a rožnout to na celý barák, ty vole. A když jste v tu chvíli ještě před tu lekací scénou a najednou a všichni ty, vole, posraní, jako komplet. Jenom běž tam, Václavě, vole, já nevím, tam nejdu, ani koko, a kde víme, jde máš ty pojistky, já vám to řeknu. Jo, no, strašný to bylo, fakt. Já na tohle můžu rovnou navázat, protože jako další téma jsme tady měli otázku od Aleše Nováka z Hero Hero, našeho hráčka, tak jsme měli otázku nejvíc crazy vzpomínka na váš childhood, nebo jakoby nejvíc crazy vzpomínka z dětství a nebo nějaká story. A já na to rovnou navážu, protože mě jakože nenapadlo mě vložit nějaká crazy, ale teď jsem si vzpomněl taky na vzpomínku z dětství spojenou s hororem, asi možná důvod, proč já nesnáším horory. Byl jsem u babičky v Českých Budějovicích a byl jsem tam ještě s bráchou a se sestřenicí a s bratrancem. A fakt, jako, fakt nám bylo jako málo, nevím, kolik nám mohlo být, už se tomu nezapomněl, a fakt jsme byli jako kidi ještě. No a samozřejmě sestřenice, shoutout Adela, nenapadlo jí nic jiného, nic lepšího, než jako jo,
pustíme si horor, že jo, a já. Tak jo, a jakože ještě brácha, jako, ten byl ještě úplně malej, vůbec jsem nerozuměl, takže ten se taky vyhypoval. Tak jsme jakože si dáme horor, že to bude super. A hororový večer, víc hororů jsme viděli, nějaký byly slabší, ale byl tam jeden. Který se jmenoval nějak Room 300 něco, nepamatuju si to přesně teď. Ale pointa toho bylo, že podobně jak máš tu holku ze... Z kruhu. Mm-hmm. No, tak podobně vypadající holka, tak tématem toho bylo, že tam podobně vypadající holka vylejzala ze zrcadel. Prostě jsi... Gruč se to jmenovalo, bylo to japonský? Ne, nebo to ne? Japonský, jmenovalo se to Room něco. A bylo to o tom, že prostě z toho hotelového jakoby pokoje ona vyleze poprvé a pak může vylizat z každého zrcadla, bo to pak už hroznej tripin. Že jsem pak jako nevěděl, jestli z toho zrcadla ona vyleze a to je to nejhorší. Třeba skoupil mi, vole. Každopádně, samozřejmě jsem si to velmi neužil, tady ten horor, jako všechny moje hororové stories. Nevadí, pohoda, dokoukali jsme to jako v pohodě, nějak jsem to přežil. To byl vlastně ještě první večer, co jsme přijeli do těch Budějovic, takže velký catch byl v tom, že my jsme spali v ložnici, všichni čtyři, protože jsme tam měli rozložený postele. A super bylo, že tam byla taková obrovská, gigantická skříň, která na sobě měla přesně takový to obrovský posuvný zrcadlo. Takže kdykoliv, když já jsem v noci zvednul hlavu, tak jsem viděl takový zrcadlo a viděl jsem tam, jak ona vylejzá, prostě furt. Takže jsem měl jako dlouhodobu problém se podívat do zrcadla, ale ne z toho důvodu, že bych se nelíbil jako sám sobě, ale že jsem se bál, že tady na mě typka vleze, ale kámo, fakt obrovský zrcadlo prostě. Yes. Úplně, já nevím, co to bylo za debilní schodu náhod, že prostě pustíme si film o tom, jak typka vleze ze zrcadel a prostě pak spíme před zrcadlem. Takže jako samozřejmě to bylo vtipný, že všichni jsme leželi a leželi jsme s hlavou tak nahoru. Protože nechceš se podívat na to zrcadlo, protože nikdy nevíš, jestli z něj vyleze. Ale zároveň, když se nepodíváš, tak nevíš, jestli z něj nevyleze, jestli už se nedostane. No a takže. A já jsem byl ještě, když jsme u toho childu, tak já jsem byl trošku za mě, no máma vždycky říká, že jsem byl super dítě, a tak to říká vždycky. Já jsem byl podle mě hrozně neurotický a vystrašený dítě. Ale fakt jsem neměl rád život prostě, když jsem něco jako ty teď. Úplně mi to vzal. A fakt jsem jako, a ještě jsem byl alergik. Těžký alergik, jako furt jsem, ale. A takže většinou třeba moje dětství na chatě vypadalo tak, že jsem byl zalezlej prostě uvnitř u noťasu, samozřejmě, to tak připomíná tebe. Ale, sorry. A byl jsem prostě tak jako celý divnej, bázlivý, šel jsem se bál, takže jako tady ty horory mě tady moc jako v tom nepomohly. A ještě jak jsem byl malý, tak si ze mě ostatní děti dělali srandu a tak to už. Teď já to otáčím vždycky proti nim tady v dospělém životě. Co ty, Matěj, máš nějakou takovouhle crazy childhood memory? Já jsem na tím celou přemýšlel, myslím si, že nemám, kámo. Vůbec žádnou, jakože ani tě nenapadá nějaká historka. Z childhoodu. Spíš, jakoby, ono jsou to takový, já si pamatuju fakt hodně střípky. Jakože já se někde nepamatuju úplně celkově mám problém si pamatovat, když mi někdo něco řekne, tak já to většinou zapomenu, kámo, jakoby nahned, víš? Takže já jsem takový, že já mám tu fakt jako paměť, ne že krátkodobou, ale spíš... Prostě... Pětisekundový... Nepamatuju si prostě jakoby věci jakoby moc dopodrobna, že i třeba často, když jsme s Vaškem vole řešili nějaký jakože 3-4 roky zpátky věci, co jsme jako dělali ještě před Prahu a tak, tak taky často třeba něco řekl a já jsem se úplně zastavil a říkám, ty ve, takhle si to úplně nepamatuju. Víš, jakoby, ale dal jsem na něj, protože vím, že jakoby já jsem debil na tohle a nepamatuju si moc věci. A za 4 roky. No a když jsme točili podcast. Jaký podcast? Co? Tak to dokud to bude pravidelně, tak to je v pohodě. A nebo za 4 roky. No kde jsou ty majky? Jaký majky? To tam máš? No. Nebo za 4 roky, Matěj. Neuděláme podcast? Krátici? Staknutej v lupu klasicky. Že já si myslím, že já nic moc jako nemám. No. Jako, a hlavně já jsem byl přesně tak, jak říkáš ty. Já jsem byl často zalezlej, já jsem nechodil moc ven. Já jsem prostě seděl doma buď u PSK nebo u kompu. A ještě k tomu jsem jakoby... Potom jsme se přestěhovali vlastně z města na barák a vždycky to bylo tak, že kámo, já jsem ze školy šel vole k dědovi, který bydlel 5 minut od školy. Jo, to jsem vlastně říkal, že jsi tam chodil pařit. Jsem ze školy chodil k dědovi, kde jsem buď pařil, nebo jsem tam prostě přišel, víš co, i na oběd a tak. Od dědy mě sebral táta autem domů a přijel jsem domů.
Víš, jakoby, takže jsem ani jakoby v tom městě prostě jako nechodil prostě, že by z děcka řekl, jdeme někam ven felit a já jsem prostě jakoby to měl píče, chodil jsem se prostě domů. Já už jsem, kámo, třeba v nějaký sedmý třídě jakoby experimentoval jakoby s editama a tak, víš, takže jako už jsem často seděl prostě u kompu a už jsem si tam jako nerdil píčoviny, takže já jsem fakt moc jakoby nechodil ven a takže jakoby já nemám jako nic. Já si vybavu taky jakoby střípky, ale většinou jsou to jenom jakoby painful střípky, co mě jo, já si třeba pamatuju, kámo, nějaký věci ze školy, ze školky. Já si pamatuju, že na nějaký, že to si myslím, že jsem byl třeba mezi třetí a pátou třídou, možná i druhá, fakt malej prostě, a byli jsme někde, kámo, na dovolený. A byla to nějaká klasická destinace, my jsme jezdívali vždycky Maďarsko většinou. A byla to klasická nějaká destinace, kde jezdívali i prostě Češi, takový to, a jak tam jsou takový ty termální koupaliště a tak. No a my jsme tam prostě byli a teďka jsem šel, vole, na hřiště, vole, na kolotoč jakoby a přišli tam prostě dva jakoby velký kluci, kterým bylo třeba 15, tam je v trubu bylo prostě, víš co, 10, 11. No a oni prostě, a já jsem byl, vole, dump fuck, moc jsem nechodil ven, celkově social interakce, vole, nebyly moc dobrý, takže, vole, jakoby frajeři začali, jakoby ze začátku úplně v pohodě, víš co, tohle, a pak samozřejmě, vole, protože to byly dva puberťáci, tak je nenapadlo nic lepšího, než mi prodat, že bude strašně fantastický napad si lehnout pod ten kolotoč. Takže já jsem, takže samozřejmě, jelikož byli dva na mě, tak jsem jakoby ani jakoby podle mě vůbec nějak neprotestoval. Lel jsem si pod kolotoč a totálně jsem si podřel celý břicho. A pak jak slyšel, vole, tata, protože to bylo někde blízko toho našeho, tam to funguje tak, že ty si tam pronajímáš ty baráčky, víš, a oni jsou v takových hůdech prostě. A ono to bylo přímo fakt vedle toho baráku, takže já jsem začal, že jo, klasicky křičet a tata vyběh a začal po nich, vole, tam řvat, ti utekli, vole, a vysvobodil mě, vole, spoza kolotoče a s podřeným břichem, vole, celý ten. A top, no, takže jakoby, je spíš jakoby, já mám spíš tady ty painful píčoviny. Kolotočář, Matěj. Jo, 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 pak mám, vole, ještě. A ještě si vzpomínám, že, ale to byla ta dobrá, jakože táta bedes, že my jsme, že jsem prostě, že jak říkám, že jsem chodil tomu dědovi, anebo mě táta vyzeral přímo ze školy, když mu to vycházelo prostě. No tak jeden den prostě stál před školou to auto, já jsem vyšel ven, teďka jdu jakoby do auta, hodím Baťo, víš co, na zadní sedačky, sednu si, vole, dozadu a táta, počkej tady, a vyleze z auta a já úplně, co je, víš co, jakože, jsem myslel, že jedem, vole. Vyjde z auta, teď se koukám, že jde směrem k vchodu od dveří a jak jsem procházel kolem jakoby z těch vchodových dveří, tak tam byli, já jsem byl třeba v šestý třídě a tam byli deváťáci. Tak já se otočím, vidím toho tatu, jak jde k tomu vchodu, přijde za těma frajerama a chytne jednoho úplně za tu mikinu a úplně pojď a otevře ty dveře a úplně ho tam začal jakože, ne že mu nakladat, ale prostě víš co, prostě úplně jakože tak ho vzal za tu mikinu a ty mrtko, víš, a úplně tohle, sorry, kámo, to je dobrá mikina. Já jsem opat, buď dobrej, vole. takže ho takhle úplně vzal, začal mu tam nakladat, vole, víš co, jakože já jsem si jenom pootevřel okna, slyšel jsem, jak řve, kámo, na celý ten dvůr tam, pak se vrátil, říkám, ty, co je, víš co, jakože co ti udělal ten týpek, a on, no ne mě, vole, ale tobě, když jsi prošel, tak ti chlustl na baťoch. Chlustl, no. Aha, nevím, zase. U Moravská. Chlustl, a tak to zní hlavně stejně, dobře jsi to řekl, ale dobře jsi to odhad. No. Vidíš to? A mě to se podle mě... učím s váma, učím, přesně, tak. Moravský dialekt. Yes, yes. Takže jenom to jsou takový jako fakt střípky, prostě tady ty, jakoby to asi, no. Ale přesně jak ty říkáš, nejvíc se tě vybavuje takový ty painful. Jo, jenom takový ty painful věci, jako třeba měl jsem ve školce vrčili Beyblady. Yes, pamatuju si, jak jsem přišel o oba svoje Beyblady, jak jsem o ně přišel. Jsou to dvě úplně separátní jako věci. Měl jsem jeden takový plastový, což byl takový shit víc. A pak jsem měl jako takový ten jeden přímo jako originál z toho seriálu, takový ten jako kovovej a dobrý. Prostě jako fakt to bylo, fakt jsem v těch arenách vyhrával, měl jsem mi svoji modrou arenu takovou. A ten plastový jsem přišel tak, že jsem ho prostě samozřejmě 3, 2, 1, roztočte to, jak se vždycky říkalo, pak jsme točně roztočili. A nějaký jiný týpek ze školky tam měl prostě taky toho železního a já jsem tam měl toho svého plastového, takže... Můj plasťák. Základní chyba. No tak ve školce, kámo, nevíš. A druhej, to si vybavu živě, kámo. Já jsem to věděl, že se to stane. Ta bolest. My jsme si kopali míčem nějakým. A já jsem měl prostě položený ten Beyblade na stole. A někdo tě ho pojebal. Nepojebal, já jsem prostě, a ten týpek si kopnul do toho míče a já jsem viděl, jak to letí k tomu
stolečku. A teď byl kovový, kámo. Nevím. Nepřežil to? Nepřežil to. Au. Prostě míč vletěl do toho stolu, Beyblade nahoru, lazem. Emotional damage. Emotional damage, Beyblade v prdeli. A to já jsem taky v jednu dobu měl, já jsem taky, jakoby, ale to už si nepamatuju, co se s tím vůbec stalo, no, prostě. Jo, a jakoby, já jsem byl taky pak, jako mi přijde, že naivní dítě jsem spoustukrát nechal napálit, abych pak teď já mohl napalovat lidi. Jo, já jsem sbíral hokejové kartičky a podle mě někdo určitě za celou moji naivní, vole, jakoby, život pojebal určitě jo. Někde. Boně. Že jsme nějak tradeovali je navzájem a určitě mě někdo, kámo, někde pojebal strašně. Jo, jo. Já jsem taky... Ne, to já jsem takhle zachránil jednoho mýho kamaráda, aby ho v družině pojebal ještě jeden náš spolužák o Pokémon kartičku. Že on měl jako dobrou ten můj kámoš a chtěl ji vyměnit. A zeptal se mě na názor, jako kam, pojď mi poradit, jako bral bys to. A já jsem vzal tu kartičku od toho druhého spolužáka, který prostě mu to s ním chtěl vyměnit. A fakt kámo jsme byli třeba ve třetí třídě, prostě v družině, fakt jako malý tidě. A já jsem prostě vzal tu kartičku a tak jsem viděl, jak takový ty fejky byly trošku stříbený nahoře a když si párkrát to tak se odloupávaly. A já úplně, tohle je fake, kámo, to netraduj. A on řekl, jo, tak super, díky. Otočil se a zvednul se a já jsem se teda jako taky zvednul, jsem seděl na zemi, já jsem se zvednul, otočil jsem se a jenom buf. A dostal jsem ránu prostě ze zádu za to, že jsem pokazil takhle pokémoní trade. Hovno. A já jsem se rozbrečil, že a týpek dostal prostě jako zaracha v družině. Takhle. Ty pičo, ty týpek ti takhle přijebal. Jo, přijebal mi ze zádu. Za to, že jsem mu rozbil kšeft. Jo, pičo. Jsem mu totálně rozbil kšeft. Některý jsou smrdí už odbola, no prostě. No. Některý to mají v krvi, to prostě nezastavíš. Takže já se sem bombu, no. Ale jako. Taky jsem dostal, kámo, jednou. Ale taky jsem položil svoji... Ale já jsem dostal právě. Nahranu pro kámoše. Yes, dobře jsi to položil. Jo, kámo, tak. Každý musel někdy dostat bombu. Jo. A dát pár. Já jsem nedal ještě teda. Jo, ve školce. Rozdal jsi? Cíva, tak jako... Konfliktní typ? No, já jsem byl takový malý nerváček trošku, víš? Jo, jo, jo. A měli jsme tam, sice úplně jsme vůbec u kreativních témat, ale vlastně byla to jedna z otázek. Když už jsme se tak jako zabruzlili do toho dětství. Kámo, ve školce jste byl. Fakt jako crazy věci jsem tam dělal, když si tak jako... Beyblade, tak si to nech na Hero Beyblade, Hero, nech si to na Hero Hero. Byla to otázka z Hero Hero, tak si nech speciální a já ještě taky na Hero Hero můžu... Na Hero Hero... Já taky na Hero Hero můžu říct, jak jsem dostal jednu bombu za to, že jsem měl furt debilní keci. No, no tak to mám chuť dávat ti. Máš... Jenže tam už to přešlo fakt do extrému, kámo. Tam už si dostal bombu. Tam jsem dostal fakt právě, no. A pak jsem držel hubu. No, takže... No, já bych se teda asi... Vašek má taky podle mě, ale určitě nějakou dobrou vzpomínku. Hero Hero? Kamo, já mám tolik. Já si pamatuju asi od 4, od 5 let úplně všechno, co se stalo. Justy. A jakoby mám hodně pikantních, který budou... Tak si budou vyber fakt nějakou jednu, dvě super dobrý. Super Hero Hero, jakože... Jakoby, jak byste tradili Pokémony, já jsem dost tradil ve školce holky, vole. Klasicky. Oh shit, klasicky. Kamo, tak já už od základky jsem měl jako bomby, to potom právě na Hero Hero, to kamo, to nevíš. Tady ten senzitivní content z Vaškova objevování těl se dozvíte až na našem Hero kamo, Hero. Kamo, za chvilku na Hero Hero, ty budeš prodávat marketingový kámo znalosti, na Hero Hero budeš dělat tutoriály, budu dělat vole na videa a tak, a on bude dělat na to, jak balit holky, jo. Kámo. Protože to je jeho specialita, ne fotky, kámo, ale holky. Ale jako hodně z těch věcí. Já mám jako fakt spoustu vzpomínek. Já si pamatuju skoro dáme. Všechno a nejenom jako se týče holek. Ale já to si necháme na Hero Hero. No, ale... Já si myslím, že to, co má Vašek, se nedá moc předat. Vašek má prostě Vaškovo charisma, kámo. To ne, to se nedá, že to nenaučíš, jako Vašek. Já se naučit, prostě to by týpek musel být jako... Na Hero Hero mám spoustu tady tyhle těch historiek, to se těšte, ale... Třeba já jsem se pral hodně ve školce, bo já jsem vyrůstal v Havířově na Trojce, na sídlišti. A to je, jako to bylo hodně velký ghetto a chodili jsme tam do školky, takže mi třeba pamatuju, tak teďka jak vyletěl, když mi, nevím jestli naštípl nebo zlomili mi vlastně cigáni klíční kost, když mi tu hodili kámen a bylo to tam, jako jsme tam byli všichni pospolu a... tam byli buď dobří cigáni, takže se tam bylo holubovi, klasický příjmení. A tam byl jeden z nich, ten tata, co jsme se jako bavili s těma holkama a byli naši sousedi, tak ten tam byl jako takovej ten jako vrchní a potom tam byli ti smrdi, že jo. No a my jsme tam vyrůstali mezi těma, takže já mám ze školek a ze všeho mám jakoby
z hudu, ze streetu už od dětství, takže mám jako spoustu historek. Proč neděláš kamo písničky o tom, jak si... Jo, já ve školce, vole. No však. Ale pak jsem se přesvěděl na barák, už se žil dobře. Pak jsem... Straight Ada Havířov. To je jedno, že to bylo ve školce, to trošku přepíšeš, aby to vypadalo. Já si pamatuju kompletně všechno. Pamatuju si, kdy mě paní učitelka, ty vole, nechávala 2 hodiny sedět kvůli tomu, že jsem nechtěl sníst papriku, ty vole, tak vždycky si tam hráli, já jsem seděl u stolu, vole. A od té doby Vašek už nemá rád papriku. Miluji dneska papriku. Mám rád. Ale to není to úplně... Já jsem tomu chtěl dát cool jako následky nějaký. Mám úplně crazy historku, ale já jsem si celou dobu myslel, nebo pamatoval jsem si to jinak a mamka mi po třeba nevím 15 letech nebo tak mi řekla, že to bylo jakoby jinak ta skutečnost a to je ta, že já jsem ve školce hrál na flétnu a zpíval jsem už jakoby ve školce. Než v 6 letech taťka mě šoupl na sporty a tak pojď, ty budeš můj sportovní syn a začala éra všech sportů, tak já jsem v dětství hrál na flétnu. Ve školce, jako kdo ne tenkrát, to bylo všichni. Tam všichni hned na flet, nejsem se vždycky... Já jsem hrál na triangle. To taky, ale zpíval... A poslouchejte. A tam, nevím, jestli jsem to Matěj už někdy říkal, ale... Tak já počkám. Kam jste smrdí? A vždycky na můj story. Vy tady vyprávíte, vole, vždycky kámo všechno. To je strašně dlouze, kámo. Víš, to stát tomu příběhu. To je těžký udržet pozornost, jo, kámo. Ty říkáš strašně moc věcí okolo, já to vůbec nestíhám, kámo. A zvlášť stíháš, nás, my jsme ještě takový ADHD, prostě trotlové, že to nejde, ale tomuhle musím říct background. To je fakt rozbil, kámo, kokot. Ach jo, ty pič, to bylo dobrý. Nevadí, Vašku. Můžeš, už dobrý? Už dám? Ano, můžeš. Já jsem si radši počkal 3 vteřiny. No a jsem ztratil na to večer. No a jak jsem zpíval, tak paní učitelka ze školky... Sorry, my budeme mít TikTok o triangle teď. Jo a zase já, vole, budu na internetu, že tam dostávám bídu, my smrdí, vole. Ach jo. To mám za to charisma, vole. Takže... Už můžu? Ano. Nebo ještě máš nějaký joke, který chceš vypálit? Nemám, to přijde v průběhu. Nesmíš nadásovat furt. Takže paní učitelka ze školky se mnou chtěla jet do Ostravy do nějakého studia nahrát dětský album. První měl jsem mít jako děcko hnedka album. A já jsem si to pamatoval... Mluví, kde bys dneska byl? Ano, právě to jsem chtěl říct. Já jsem si to celou pamatoval tak, že mi to rodiče zakázali, ale mamka mi říkala, že to tak vůbec nebylo a že při ten den, co jsme měli nahrávat do toho studia, a já jsem si to pamatoval jinak, a tak, že jsem se priseknul a nechtěl jsem jít, jako prostě, že mě jako se tam snažili dostat, ale že jsem se seknul, že jsem se rozbrečel, že nikam prostě nepůjdu. A právě jako, že není to úplně jako crazy vzpomínka, ale teď si vezmeš, že vlastně tenhle ten moment, kdybych jako děcko nebyl debil a rozhodl se, že budu nahrát album. Tvůj mozek to vytěsnil, no. A víš proč? Protože kdybych to nevytěsnil, tak to nejsem dneska a pravděpodobně dělám nějaký skurvený pop pro děcka. A to už bys byl právě dávno za vodu. Nebo? No, to už bys měl tantiem všechno kamolové jak svině. To, nevím, po prvním dětským albu, ale mi to říká, to jsem na to koufný, že jsem měl vlastně jako... Mikrofonu, je, vím, to půjde slyšet. Jak jsem... Nás tady buzeruje, kámo, když se posunem takhle a on, no takhle bráchu a pak takhle a je to v pohodě, ty vole. Tak kámo. Bude to slyšet, klidu, no stres, vole. No, takže bylo by to zajímavý, kdyby se jako... Dětská hudební star. Já to namazuju trošku i na tu, jakože teď je to trošku out of context, ale na tu naši Billie Eilish, kde jsou ty majky, kterou můžete najít tady. A jak jsme se bavili, že jo, o... dětským successu. Je to pryč ta část. Je to pryč? Aha, tak byla to tam neuvidíte. Byla zbytečně dlouhá. Shodli jsme se se střihačem na tom, že jsme znám 40 minut bavili o hovnech. Tak to je jedno, jak to mám podcast. Ale jakože fakt mimo, jakože zbytečně dlouhý, takže tam není. OK, takže další. Takže to tady odsud taky vystřihně pryč, protože to nedává smysl. Mě z návaznosti na to napadlo jenom tenkrát, jenom teďka to se když pak jako vystřihne, ale jenom dokud na to myslím, jestli víte, jestli existuje nějaký film nebo hra, si představ, že by existovala, někdo by myslel nějaký počítač nebo nějakou simulaci toho, kdyby nějaký
tvůj bod rozhodující v životě, kde by tě mohl obrátit, tak by si vlastně jako paralelní viděl. Paralelní vesmír. Že by, no. Kde, kam to by bylo hustý, víš co? Jakože... Multiverse of Madness. Přesně, přesně, že bys jako vždycky určitou situaci, která to by tě někam mohla změnit. Ale bys nechtěl vědět. To bys nechtěl. Protože pak bys zjistil, že, ta, že by to bylo třeba moc dobrý a opět by ses proklínal, kámo, a v hlavě by tě to nepustilo, ta myšlenka. A nebo naopak bys si řekl, že jsi to vyhrál, protože by to dopadlo. No, nebo, no ale prostě mohl bys ses taky v tom jako... Jednoduše staknout. No jako bylo by to zajímavé. Bylo by to podle mě cesta to madness. Úplně jakože. Tak stejně jako kdyby se lidi dozvěděli, kdy umřou a jak, kámo. Já ne, to nechceš vědět. Je jenom pár procent lidí, kteří by s tím dokázali žít, ale já si myslím, že většina lidí by se z toho zbláznila. On už je, byl takový jo? Film. Jo, to musím najít. To z toho určitě. Nějaký vole klasický, vole asijský, kámo. Oni tady ty scénáře prostě furt řešej, kámo. To je všechno. Témat. To je konec tohohle segmentu. To je konec tohohle segmentu. Segment oficiálně ukončen. Tak, zbytek na Hero Hero pikantnosti. Triangle gang. Kámo, já tohle díl pomenu Triangle, kámo. Já už to vidím, něco s tím. Ne, kámo. Nemůžu to pomenout Triangle. Nemůžem. Nemůžem. Nemůžem, kámo, protože i dubbingoví piráti jsem si, že ještě byli, kámo, musíme to začít pojmenovávat těma tématama, aby to bylo, aby lidi na to víc chtěli klikat. Jo. Protože dubbingoví piráti mě nic neřekne, je to dobrý název za nás interně, jo. Ale kdybychom tam napsali prostě Piráctví a Polda 5, tak by to mělo podle mě víc jakoby zlídnutí, protože se to řeší. Tak to víc zkusíme to, zkusíme to víc. Clickbaitově víc, jakoby ty témata tam prostě vždycky prodat to jedno téma. Yes. Matěj, jsem rád, že jsi zužil náš brainstorm. Jdeme dál. Ahoj, Matěj. Jdeme dál. Já bych možná otevřel rovnou Big Score, téma, který ani nemáme napsaný. You feeling it? Téma, který se spojuje s tvým Mekenou. Ano, téma, který se spojuje. To jsem tě malem roztrhl. Ano, pokroztrhl já tebe. Já to asi vykupnu rovnou na tebe, Matěj, když to bylo tvoje téma. Rád bych si to poslechl i od tebe, ano. Moje téma? Ano, je to tvoje téma. Kámo, to je naše téma. Je to naše téma. Je to naše téma, protože já jsem tě, kámo... Ale je to u tebe aktuálnější teď poslední dobou, takže bych to... Ale teď u tebe taky. U mě taky, ale u tebe teď je to jakoby ještě víc aktuálnější, než to je u mě aktuálnější. Mně to bylo... pár týdnů zpátky, teď to máš, ty to prožíváš. Ale kámo, teď jsem tady postavil timelineu kompletně. Já jsem ti, my jsme si volali a já jsem řekl, no, zrovna včera večer jsem měl existenční krizi a ty si řekl, jo, to jsem měl včera taky. No, tak jsme dobrý, tak máme podobně existenční krizi, nikdo to má dřív. Čím se u tebe projevuje ta existenční krize, nebo jaký to má, chtěl jsem říct příznaky. A tak jako by jsou to příznaky. Jako de facto jo, no. Vašku, naliješ nám prosím taky, nebo mě, aspoň naliješ mi prosím, cokoliv. Jsem rád, že zrovna teď jsme otevřel tenhle serióznější segment. ale budu potřebovat skleničku právě, víš, protože nemám. A na face už sám? Jo. Brčko by ještě bylo fajn. Já bych to možná řekl znovu. Já řeknu to znovu. Matěj, tak se ještě... Matěj, tak ještě další segment si zúžil, doufám. Nebo no to je těžký, kámo se o tom bavit seriózně prostě, protože klasicky... Coping humor, to v podě, no. Tak držme coping humor prostě, vole. Budeme do toho házet prostě joky o naší existenční krizi. Kámo. A máš to na stole. Jestli jenom to volíš, než. Vím, co řekl, ale... This bad boy. Legendární zeď. Nebudeme dělat ten nový nápis kreativce, ale this bad boy. Ano. Tak já ty můžeš. Otevíráme vážný segment tohohle pořadu. Luky, spoušť. No ty k tomu máš taky co říct, takže vole. K čemu? Existenční krizi? Mm-hmm. Měl jsem, no. Velkou. Ne, jako... No, existenční krize, lomeno vyhoření. Burnout, však si to měl? No, lomeno burnout, lomeno vyhoření. Měl, zažil. Čerstvě docela. Takže no, čtvrtý rok to zpátky. Tím pádem rád otevřel, protože je to docela aktuální téma i
celkově ve světě kreativního biznisu, že to je celkem jako jednoduchý se... Víš, celkově ve světě. Vlastně biznisu i, hlavně ve světě, dobře, ale jakoby... Celkově ve světě... Abych to i napojil i na ten náš kreativní biznis, protože... A celkově jako na kreativitu, protože lehce můžeš trošku schořet, když to přeženeš a nedáváš si dostatečný pauzy, což si myslím, že u tebe se taky děje. Že jsi v tom jakoby za rytm módu. Takže téma, jako... kterým se chceme bavit, je tady... existenciální krize, kterou teď prožíváš, a trošku burnout. Samozřejmě my neumíme mluvit úplně seriózně o tady těch věcech, protože jsme muži a nikdo nás neučil se otevírat, takže to budeme prokládat naším debilním humorem, jako přesně teď dělám. Klasicky. Jsme muži teď. Ježíš, to je strašné. Takže... Všechno se to pojí ze vším prostě, to je kreativní práce, která je prostě náročná na hlavu a tím pádem prostě se s tím spojují určitý mentální problémy, jakmile to přeženeš. A zároveň, ale si myslím, že je to hodně probíraný teďka téma ve světě, jakože mental health prostě. Awareness. Tak. Mental health awareness, takže je dobrý se o tom prostě bavit, protože se to děje se to prostě většině z nás, protože svět je rychlej tak, jak je rychlej, a ještě k tomu tady v té Praze mi to přijde, že to je ještě jako double up, jakože vždycky prostě když přijedu vole na Moravu, tak tam jsou všichni vyčelený, nikdy nic jako neřeší, víš co, a tady prostě jdeš po městě a vidíš, jak jsou všichni prostě ve stresu a tak. Takže to si myslím, že to tomu taky dost přidává. A na co k tomu říct, prostě teďka vole, nevím co bych, kde bych. A proč bys? A proč bych? Nevím, jsem teďka v takové fázi, že prostě občas mám takový, někde se zbudím a jakoby nebaví mě nic, jakože se prostě zbudím a pustím si, já se vždycky snažím se ráno naladit jakoby hudbou a tím, že si udělám prostě dobrý kafe, dobrou snídaně, abych byl jako good na celý ten den. A snažím se to tím jako přebít, ale občas jsou prostě dny, kde to nejde, kde si prostě ráno dám ty sluchátka a instantně po pár minutách jdou sluchátka ven prostě z uší, protože ta hudba, co mi tam hraje, mě prostě nebaví. Jídlo, který mi nechutná, ani se mi nechce jíst de facto, jakoby tady v ty dny občas. Trvá to už nějakou dobu teď, jakoby, já si právě nemyslím, že to je na teď aktuální věc. Reálně. Že vlastně od... Tak když už to trvá, tak je to aktuální, ne? Pokud to je to kontinuálně to trvá. Jo, ale aktuální, jakoby, ne, že by to, jo, ale nemysl, jako já jsem tě myslel, že to není aktuální, že to není nový, tak. Jo, že není to novinka. Jo, že jakoby tady ta věc, jakoby u mě přetrvává už nějakou dobu a je taková, že jako přichází, odchází. Víme, že byla tady doba, že jo, únor, leden, kdy jakoby jsme začínali podcast, já jsem začínal s tím streamovat. A bylo to všechno nějak super, fungovalo to. Bylo to taková ta první vlna toho nového, toho excitementu. Pak se mi to začalo trošku všechno srát, protože prostě jsem, protože všechno se rozjelo postupně, nestíhal jsem prostě jakoby nějaký věci pro DNA, nestíhal jsem nějaký věci pro sebe. Potom mi přišla vlastně nabídka, že jo, do toho Megu, takže teďka jsem měl jako takový to přechodný období, kdy jsem jako přecházel do Megu, zároveň jsem ještě nějaký věci do DNA dodělával, do toho nějaký svoje osobní věci. Takže jsem teďka třeba kam vůbec jako nestíhal streamovat. A jsem teďka takový nešťastný z toho, že jakoby furt pracuju, že nemám jakoby chill, ale zároveň prostě si ten chill jakoby neumím udělat, protože jsem prostě retard a furt si nabírám zakázky. To je taky nějaký jakoby self, já si myslím, že já mám totiž nějaký, že mám nějaký trošku i self-destructive jakoby systém, že prostě v sobě, že já, jsou totiž období, kdy prostě nejsou zakázky. A já jsem měl období, kde prostě nebyly jakoby zakázky, leden, únor, klasika. Letos to trošku přešlo i do března, nevím z jakého důvodu, ale prostě bylo takový na hovno. A prostě mi to jakoby, i když jsem měl našetřený nějaký peníze, tak mi to úplně jakoby nevycházelo. Takže vole, jsem byl broke boy, vole, a tohle to. A takže teďka, když ty zakázky už to jsou... To pomáhá na to, být broke. Co? No na psychiku. No, nepomáhá. Ještě k tomu, když se prostě živíš sám a když víš, že prostě nechceš si chodit jako půjčovat peníze a víš, jako, že nechceš působit prostě na někoho, že jakoby nejseš schopný jakoby vydělat peníze, ale přitom seš, jenom prostě nejsou ty kšefty, víš co. A já jsem říkám, já jsem nějaký polštář měl, protože minulý rok jsem dopadl na držku na to, že jsem zjistil, že leden, únor nebývají zakázky. Letos jsem byl poučený, našetřil jsem si, ale najednou se to nějak jako přetáhlo. Do toho byly nějaký přesně ty movie skrz jako to Dynamo a skrz ten Mac, takže prostě nějak se to celý, jako by mi to úplně nevyšlo. A takže teďka mám takovej jakoby v hlavě systém, že byl jsi před chvilkou jakoby v momentě, kdy jsi vlastně neměl jakoby skoro peníze na nájem, tak teďka musíš brát každou zakázku, aby jsi měl peníze prostě. Jo, i navíc.
Takže já prostě i beru zakázky, který vím, že budu mít problém stihnout a že třeba právě nebudu spát díky tomu a tak. A nejhorší je, že ono se to pojí všechno ze vším, že samozřejmě to, že nespím, to, že špatně jím, to, že se občas přežírám, protože můj jeden skoupek mechanismu skrz stres a jakoby tady ty píčoviny, je samozřejmě tady řešíme, že jedna věc je humor, pro mě druhá věc je prostě útěk k těm hrám a třetí věc je prostě, jakoby, že se prostě přežírám. Že prostě jdu a jakoby, když jsem doma, tak mám tendenci prostě jakoby furt chodit vole do kuchyně a žrat cokoliv, co tam je. Jakoby. Že všechno, jak se to pojí prostě dohromady, do toho nemám moc fyzického pohybu, tak lidi říkají, že to hodně pomáhá prostě jakoby být nějak jako aktivní. Že, a že všechno samozřejmě se pojí se vším, že podle toho, jak je zdravý tělo, tak je zdravá mysl a tak. Jakoby. Takže asi jakoby se to všechno jakoby sesypává nějak dohromady a teďka akorát poslední dobou jsem měl takový pocit, že jak se mi to sesypalo úplně všechno jakoby dohromady, tak už jsem fakt jako seděl prostě doma u kompu a říkal jsem si prostě what the fuck? Pár dní jakoby za sebou, že to, co dělám, že to nedává smysl a že co je vlastně ten smysl a že vlastně co chci dělat a že jsem teďka v takové situaci, že mě moc věcí nebaví, moc věcí jakoby prostě jsem takový hodně neutrální vůči něm a nemám ani radost prostě moc jako z některých věcí. Ale to zrovna jsem jakoby nedávno přemýšlel nad tím, že celkově s tím mám problém, že jsem dlouho z něčeho nepocítil vnitřní radost. Takovou tu fakt jako... No jasně, že hledáš jakoby i tu náplň, že prostě nevíš, když už seš tady v tom bodě, tak nevíš moc jakoby co dál. A, jakoby, a to není jenom pracovně, já spíš s tím mám problém. Ne, ne vůbec. Ale je to jako životně celkově. Třeba i to, že třeba bereš nějaký projekt nový, anebo chceš zkoušet nové věci, což ty máš, máme oba dva, že prostě random vymýšlíme, do jakých nových věcí bychom zkoušeli, tak je to i trošku hledání nějakého toho sparku, takový ty jiskry, že, nebo nějaký ty menší radosti, že se v tohle snažíš v sobě vyvolat. I když seš overworked, i když máš to až moc a nakládáš si toho víc než zvládáš, což děláme my dva velmi úspěšně, že nakládáme věci, které jako neumíme zvládat, tak pak prostě hledáš jakoby únik z tohohle, no, hledáš nějakou tu radost třeba. A pro tebe to může, nebo konkrétně pro nás dva to bylo, vždycky bylo nějaký novýho projektu, který bude fungovat a pak ti přijde jakoby třeba jenom nějaká chvilková vlna, že jo, té radosti a pak jdeš zase zpátky tam, kde to bylo. Což je na tom to nejhorší a nebezpečný vlastně. A s tím, že vlastně furt pak nabíráš dál a ty projekty točíš a nic se vlastně jakoby nemění. V tom je to trošku scary a já jsem byl v té podobné fázi hodně na podzim. A to víš, to jsme si vlastně říkali, že oni se tam kombinovala práce v bývalý reklamce, práce pro Kex Crew, práce na Dýho koncertě, práce pro Dynamo Eklot, kde jsem vlastně zkoušel ten měsíc tam být. A kde se, ještě jsem měl do toho ještě pár projektů. A samozřejmě teď mám podobně jakoby práce, ale zase jsem si už nastolil nějaký věci v sobě, abych to líp zvládal. Samozřejmě furt se učím, furt si nabývám držku i teď jako co se týče time managementu se snažím furt učit, protože furt tam dělám nějaké jako chyby zbytečný a i co se týče řízení projektů, tak mám jako spoustu feedbacků na sebe, který teď jako zapracovávám a snažím se v tom zlepšit. Ale pointa z toho podzimu byla taková, že přesně jsem se nevěnoval žádné věci na 100%. Ty věci mě nebavily, protože jich bylo hodně a byl jsem z toho overworknutý, neměl jsem čas na kamarády, neměl jsem čas prostě na jakoby na sebe v podstatě, začal jsem zanedbávat hodně sebe. To se podepsalo pak jakoby na mojí tělesný, psychický stránce. A tím, že vlastně všechno to takhle šlo dolů, nezvládal jsem to stíhat, tak i vlastně i ten výsledek práce byl špatný a to mě demotivovalo ještě víc. Takže jakoby zažil jsem si v těch momentech jako velký úzkosti. Největší, co jsem měl, tak byl asi jako trošku panic attack, který jsem měl v Polsku, to bylo na konci léta, jakože to bylo předzvěst toho podzimu, že jako fakt vyloženě, že jakmile jsem od těch věcí utek na chvilku, tak jsem se bál, že padají všechny na mě. A chápu to, prostě ráno vstaneš a už jenom ta část, kdy ráno máš vstát a řítí se na tebe všechny ty notifikace a věci, které se chystají, tak je hrozně overwhelming. Takže už jenom ty se probouzíš vlastně ráno s pocitem, že už se ti do těch věcí nechce a přemýšlíš, proč to vlastně děláš.
zároveň když ty věci dělat nebudeš, tak víš, že tak máš sobě další pochyby, který ti vyvolají otázku, když tohle ty neuděláš, tak budeš stát za hovno a co budeš dělat vlastně dál? Furt jako vede to dál a dál, takže jako by není z toho moc cesta ven. Jediná cesta ven, která podle mě zatím z toho plyne, je nějaký balans, který je strašně těžký uchopit, což vidím i okolo lidí sebe, který prostě dělají spoustu projektů a spoustu kreativní jako práce a činností, že hrozně dlouho se snaží uchopit ten balans, naučit se odmítat věci, naučit se říkat ne, to je jedna z důležitých věcí, která by k tomuhle jako mohla pomoct. Začít se i nějakým způsobem hejbat, mně přijde, že čím víc jsem nahradil prací basket, tak tím, čím méně toho basketu v životě mám, tak jsem jakoby i ta mentální stránka šla trošku dolů, protože pro mě basket byl vždycky jako takový ten emoční filtr na konci týdne, nebo jako aspoň dvakrát týdně. A zároveň jsem se jako i hejbal a prostě fakt, když se chvíli jako fakt jenom soustředíš na ten míč prostě, který máš na hřišti, tak to má něco do sebe, vyčistíš se. Ale prostě taky mi trošku přijde, že my jsme si dost podobní ve spoustu věcech, samozřejmě to víme, že mám taky trošku to sebe poškozovací tendenci brát si těch věcí na sebe až moc. A přesně coping mechanism mám pak, že mám hlavně humor a trošku i pak občas nějaký party, abych trošku ulehčil té hlavě. Ale věřím, že plus do toho sleduješ všechny sociální sítě, jak se každému daří a ten time management, jak oni mají vyskillovaný a jak jim to jde, tak proč to nefunguje mně. Samozřejmě nevidíš tu negativní stránku jejich, ale tohle taky jako nepomáhá v dnešní době. A dnešní doba mi přijde, že je hlavně každý se snaží, hodně lidí se snaží tvořit nějaký content nebo něco tvořit. Takže mi přijde, že tady ta doba je strašně goal oriented. Všichni ti říkají, jak máš následovat svoje cíle, zatnout to a overworkovat se, že prostě je tady takový stigma, že být overworked je cool. Mít hodně projektů je cool, ty máš hodně projektů, ty hodně makáš, ty jsi hustler, ty máš peníze, ty máš nějaký jakoby rezumé, ne rezumé, ty máš nějaký jakoby společenský postavení, máš, takže tím je ta doba hodně jako řízená, mi přijde. Ale často se zapomíná, že prostě musíš myslet i na sebe určitým způsobem a ne každý zvládne ten overwork režim, nebo naučit se chodit v hodně projektech, já se to furt stále učím a jakože věřím, že to se dlouho budu ještě učit, ale je to tak, no, prostě je to i tou dobou, tou rychlostí, jak jsi říkal. No. Je to, dopadá to prostě potom na ty lidi jako takový, no. A teďka to je dobré, jsem někde teďka četl nějaký tweet, že ne všichni můžou být content creatři, vole, budeme potřebovat elektrikáře, jo, nebudem se jako vidět. A já tam jenom sedím, koukám se na naše číslo na Spotify a říkám, sakra, kde je ten šroubovák? Místo, kde jsou ty majky, jako, kde je ten šroubovák? Je to hodně zajímavé, jakoby... To byl vtip, vážíme si našich posluchačů, to bylo samozřejmě odlehčeno na to, jak jinak. Ne, ale jakoby je to právě zajímavé, jakoby... Je to dobrý point of view celkem, jakože je to dobrý reality check skrz to, jakože reálně, kámo, mi přijde, že se ta doba tak formuje, že jakoby hodně lidí chce dělat ten content a že jakoby hodně lidí, tak jak kdysi, hodně lidí aspirovalo, že chtěli být zpěváci, vole, a tohle, tak mi přijde, že teď hodně lidí jako celkově na světě aspiruje k tomu, že chcou vytvářet nějaký ten content, chcou dělat nějaký ty věci a prostě... Přijde mi, že TikTok to ještě umocňuje. TikTok to ještě umocňuje, určitě, stopro, no. Všichni vidí, že ty čísla jsou jakoby na dosah. A je to takový nazad... Pokud neděláš teda video s panžoukama, který má na TikToku 800, jako moje video, který floplo teď. Ne, to bylo zase odlehčení. Já když se bavíme přesně o těch seriózních tématech, tak já tam budu házet debilní joky. To je moje coping mechanism. Challenge. Therapy session u konce? Asi jo, nevím, co už bych řekl. Já si myslím, že možná jestli Václav nám k tomuhle nechce něco říct, protože Václav se taky sám potýkal s vyhořením v jednu chvíli. Kort ještě ve světě fotografie, že si musel dát pauzu od fotky na pár měsíců, a i vlastně od hudby, že
jak nám vlastně říkal, že seděl nad těma fotkama, nepřinášelo mu toto štěstí a říkal si, jestli to má vůbec cenu, to samý písničky, že jako nahrál věc a třeba mu to nepřišlo dobrý, když to chtěl tvořit, nebo jako měl jsi tam ten drive toho, že si chtěl tvořit, ale kdykoliv si začal tvořit, tak prostě si dostal nějakou nechuť. Bylo to tak. To nebylo spíš... Ne, nechuť, ale nechuť tam byl hodně velký disrespekt vůči sobě. Jakože jsem se nedokázal vůbec pochválit práci. Ty jsi nevěřil. Ano, že vlastně tam nebyl problém toho, že by mě to nebavilo, tam byl problém toho, že cokoliv jsem udělal, tak jsem si sám jako automaticky zdesl, že to je prostě sračka. Že jakoukoliv fotku jsem udělal, jakoukoliv písničku jsem napsal, tak prostě jsem hnedka tady na píču, ty to jsou vole rýmy, tohle to ty vole a začaly takový ty prostě myšlenky toho vole, že vzhledem k tomu tamto, ale bylo taky přesně, měl jsem toho strašně jako moc na sobě. Jo, že vlastně v podstatě si myslím, že jak jsem 2 roky v Praze fungoval, jako že jsem měl, byl 10 hodin pryč v práce, potom jsem přijel domů, dělal jsem do rána fotky nebo hudbu, že jo, a tak spal si pár hodin a tak každý den dokola, prostě víkendy žádný skoro vůbec, jsem tak tam jenom něco. A furt jsem si taky toho bral na sebe jako hodně, samozřejmě vždycky jako Konstantin byl na prvním místě. Ale byly i jakoby doby, kdy jsem začal pracovat s Megapixelu, měl jsem 16 tisíc a abych jako mohl žít, tak já jsem v 9 odjel z domu, do 7 jsem byl v Holešovicích, v 7 jsem nasedl do auta, do 1 do rána jsem rozvážel Uber Eats, pak jsem přijel domů, pak jsem dělal fotky, pak jsem spal 3 hodiny a pak jsem šel do práce. Aha, tak to je s tím režimem, mi hoříš rychle. No. A jako všichni lidi mi spíš říkali, že se divili, že říkal mi to Jakub Štelcer, říkal mi to vedoucí v práci a to a všichni se divili jako spíš, že jsem vydržel tak dlouho, že jsem jako nepřišel s tím dřív. A právě byl o tom ten problém, že já jsem trval to celý rok s tím, že poslední vlastně část roku minulého tak byla nejhorší. Ale začalo to už vlastně minulý rok, právě ledem, únor, březen, tam byly takový jako záchyvy. A potom jsem půl roku třeba jako nenapsal, 30 roku jsem nenapsal právě jako písničku, kvůli toho, protože už to přišlo jakoby ani ne k nechuti, ale že přesně místo toho takový to, že třeba dneska nic nenapíšeš, tak dneska už, jako, už jsem se z toho poučil, naučil jsem se s tím pracovat a už prostě dost věcí vnímám jinak, díky jakoby lidem kolem sebe a hlavně díky Karlovi, což je vlastně můj hlavní jako vedoucí manažer sítě v práci. Tam jsem u něho jako vyhledal tu pomoc, když byl nejhůř. Bo mi říkal vlastně jeden kolega, že on už vlastně má s tím dlouholetý zkušenosti a takže jsem usoudil, že mi jako dokáže pomoct, což dokázal. A tam byl právě jako přesně problém v tom, že já jsem o tom nemluvil s lidma, což se taky už změnilo. Takže já jsem v podstatě všechny tyhle ty pocity, já jsem vždycky si připadal takový, že nechtěl jsem s tím otravovat jako ostatní lidi. Klasický muž. Že prostě, že jsem si připadal, že bych jako, že bych, ne jako, že bych brečel, ale nechtěl jsem jako tím zatěžovat a furt jsem si říkal, že to nějak zvládnu prostě a no a dopadlo to, tak to dopadlo, no, ale měl jsem na mále a bylo to dost těžký a potom právě jsem měl tu nechuť k tomu, ke všemu to potom jakoby dělat, protože místo abych si řekl, prostě dneska jsi to nenapsal, tak vole, napíšeš to za 2 dny, víš co, prostě nemůže být furt posvícení. Dneska si nenafotil moc dobrý fotky, no tak je nafotíš, vole, za příští týden nafotíš 2x větší bomby, víš co. To už je dneska v pohodě, psychiku mám napravenou, občas už mám jakoby záchvěvy, které se jako vracejí furt, jo, protože, ale už mám takovou tu sebe kontrolu nad sebou, že třeba, to vám potom pustím, tak je třeba, když, já mám dost vtipný hlasový záznam, když skládám hudbu, tak abych prostě nic nezapomněl, tak si normálně přes záznamník v telefonu si všechno nahrávám a jsem tam, když není můza, tak si dám k tomu brčko, že, protože samozřejmě to vnímáš trošku jinak a teďka mám tam jako dobrou hlasovku, kdy jsem se právě zhulil a teďka jsem jako asi 5 minut blbých jsem nemohl nic dát, flow do beatu, text mi nešel a začal se a přesně a Václav Filip Depka začínala zase zpátky a už mě to pohlcovalo a v jednu chvíli se tam jenom ozve z té hlasovky. Václave, ty jsi takovej kokot, prostě vyser se na to, vole, do prdele, víš co. A důležitý je, nebo aspoň to, co pomohlo mně, je přesně, jak jste se taky tady bavili, že je ta doba prostě tak skudná, že ty vlastně furt seš pod
zahlcením, ať už to jakákoliv síť, ať už to jakýkoliv billboard, přesně toho, že musíš jako dosáhnout velkých cílů a všechno. A potom právě jakoby, a i když jakoby jsem viděl všechny kolem, někteří drželi prostě stejně jako já, tak se začali prostě jakoby dařit, furt jako někam rostli, ale já jsem furt byl jako na místě a přišlo mi, že jsem se spíš neposouval, ale spíš jsem se dozadu. A jak právě jako jedeš furt pracuješ bez jakékoliv vlastně jakoby nějaký odezvy a už ani nevnímáš jakoby ty maličkosti, které jsem se naučil vnímat, že jako abych, nebudu poprvé rozvíjet, ale poprvé, což bych doporučil všem, jestli máte někdo stejný problém, tak musíte s tím pracovat, musíte o tom mluvit s kamarádama, protože pár lidí, co mi jako napsalo za jako zprávy, tak to jsem prostě jako nepochopil, to mi jako zachránilo doslova život. A uvidíte, budete sami překvapení, hlavně jak musíte se bavit s těmi lidmi, jak oni vidí vás a ne jak vy vidíte sami sebe. Protože když se budete na sebe dívat tady těmahle prostě svýma očima, když jste úplně prostě zakalení vším tím okolo, že všechno vy prostě musíte vyvolit miliony views, tady tohle, dokud prostě nebudete mít prachy a tak nejste úspěšní, tak Petr, my vlastně jsme jeli v autě, vezl jsem ho do práce a teďka jsem poprvé jsem se s tím svěřil jakoby jemu, protože jsem byl na tom bídně a potom byl ten nápad, že jdu za Karlem, tak mi začal říkat prostě, seřval mě, jako tak decentně a začal mi právě říkat věci, které jsem si já sám nikdy neřekl a takový to, že prostě když ty debile, prostě ti teprve, já jsem si říkal, že je mi 24 a furt jsem jako nic nedokázal, jsem v Praze a on řekl, ty debile, však je ti teprve 24, to teprve teďka někdo skončí na vysoké škole a teďka teprve něco začíná. Bydlíš sám, přesvěděl se od rodičů, máš ty vole práci, děláš prodice, mega, jsi specialista na fototechniku, v životě si nerozuměl technice, vychoval si sám psa, děláš hudbu, napsal si 3 alba, no ale 3 alba, a ty debile, to jsou prostě tři projekty si prostě, víš, a takový to, když to říkal, jiný pohled, když to říkal, tak já jsem se prostě úplně rozklepal, jako takový nepopsatelný zážitek toho, kdy úplně takový to všechno, co tě táhne dolů, tak najednou jakoby úplně, fakt to neumím ani popsat, úplně jsem se rozklepal a potom jsem právě jako usoudil, že už si jako nedokážu sám pomoct a vyhledal jsem pomoc Karla, což je taky důležitý, nikdy, já jsem se bál, ale nikdy se nebát říct o pomoc, protože už jenom jakoby tohle, když člověk prostě ví sám, že to nezvládne, a jde za prostě, ať už to je psychoterapeut, v mém případě to bylo jako vedoucí, tak když si tohle člověk uvědomí a ví, že prostě to sám nezvládne a přizná si to, tak prostě je to jako velký big up. Takže se jako nebojte, pokud si vy sami nevíte rady se svým životem a jste úplně na hranici prostě a fakt jako nemůžete si u sami pomoct, tak tu pomoc vyhledejte. Nikdo se vám nebude smát, to je píčovina prostě. Právě v tom jste velcí, že když si to uvědomíte sami, že tohle to nezvládnete a vyhledáte pomoc, tak díky tomu jsem jako v podstatě jako úplně obrátil 2022 úplně jinačí. Začal jsem vnímat věci v maličkosti, jasně. Začal jsem mluvit o tom s lidma, více otevřel a je přesně to důležitý prostě mluvit. A vždycky, kdykoliv jsem se prostě začal cítit špatně, tak jsem napsal buď tobě, nebo tomuhle a přesně jsem jako dělal dobře. Nejlepší, prostě to jsem vám četl tu hlasovku, což Monča Grosová, velký, obrovský shoutout, byla jedna z lidí, co mi jako zachránila život, jako protože ta, co mi napsala tu zprávu. Mohl ses otevřít a tak jsi dostal zase opět, to je to stejně, jak jsi říkal předtím, přesně. Že jsi dostal pohled jako z jejich očí a tak. Dalo ti to jen trošku nějakou energii, jakože konečně po nějaký době tady předáváme i nějakou pozitivní cloudnou message, já teď tady dělám, jak bych repoval. Aby jsme samozřejmě se jenom tady nebavili o blbostech, což my samozřejmě rádi a často děláme. Ale přesně ten takeaway tý message by mělo být, nesmíte se bát o tom mluvit a musíte znát svůj limit. Je to jak se všim, prostě. Přesně, není špatný vypnout. Dlouho se, jako ještě my, když jsme mladí, prostě jako fakt jako vidím tady v práci denodenně a o spoustu okolo lidí, kteří jsou starší než já, tak prostě jsme ještě fakt jako relativně ještě mladý a vůbec je úplně v pohodě na ty věci přicházet postupně. Každý na to přijde jinak, někdo třeba na to jako odpověď neexistuje, ale stačí najít ten svůj, zkoušet hledat ten svůj limit a mluvit o tom s těma lidma. Nepřepálit se zbytečně
A je super, že víme všechny tady ty věci a stejně to neděláme. Přesně. No já už to jako už jsem se poučil, no, protože to bylo peklo. A nevím, jak jste to třeba měli vy, ale já jsem se nemohl dívat ani na seriál, na nic, protože já jsem, ne že, normální člověk, jdu se podívat na seriál, vyšel nový díl, vole, tohle z toho, Václav Filip. Jdu se podívat na seriál, dívám se minutu. Pičo, co dělám se svým životem, kurva, vole. Já jsem se nedokázal užít film, protože když jsem se díval na film, tak jsem myslel, že mi něco uniká, že prostě ztrácím s tím čas. No, že máš takový to... Takže máš já jsem si nedokázal ani jako užít volno, protože já jsem furt byl přepnutý v tom modu, že musím makat, musím pracovat. Což taky teďka se snažím díky aplikaci TikTok, kterou jsme, tak mám normálně dny v týdnu, kdy prostě tam mám nařízené vypnout, neřešit píčoviny. Zapni si film, pomazni Konstantina a neřeš. To, v tomhle to je důležitý. Umět se organizovat i ten vlastně volný čas. Tak. No a každopádně s touhle konečnou pozitivní message bych rád YouTubeový segment našeho dnešního 12. podcastu uzavřel. My se nyní přesuneme samozřejmě na Hero Hero, které můžete najít tamhle tam v levém rohu nahoře a můžete si jít a zakoupit si to a dokoukat zbytek epizody, stejně tak jako minulý epizody a stejně tak jako dalšího hromadu exkluzivního kontentu, který tvoříme. Co tam budeme ještě řešit? Nějaký další peprnější story, jak Matěj dostal dělo ve školce, jak Vašek dával děla ve školce asi. Ty jsi byl konfliktní. Já mám taky jednu storku, takže... Bylo tam další childhood stories plus... Plus se podíváme na poslední kauzy, třeba jako je Hugo Tox a ještě tam máme jednu bizární věc, kterou se rozvídáš na Hero Hero. Je to tak. Každopádně i tak děkujeme, že jste tuhle epizodu jak na Spotify nebo na YouTube případně nebo na ostatních samozřejmě viděli, podcastových poslechli. Platformách poslechli a viděli. Nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích, ať už Kreativci nebo mě nebo Lukáše. Když nás budete sdílet, tak to bude to nejlepší, co samozřejmě, nás můžete udělat. Samozřejmě. A tohle byl Lukáš, tohle za byl kamerou Matěj. Byl Vašek, podtržník Vašek Filip podtržník a vidíme se u příštího dílu zase znovu a zas. Díky. Bye.